Čau lidi. Dneska vás vítám u mého, nějakého videa. Dá se říci, že tohleto video je o, podle názvu už víte, že to je historie, jak jsem se poznal s Nikolasem a Mirkem. Tak jo, jdeme na první část. Tak, první část je vlastně o tom, jak jsem se prostě poznal s Nikolasem. Začalo to v té době, když mi bylo 9. Jo? Chtěl jsem si zahrát Brookhaven, jenže když jsem se joinul na nějaký server, tak jsem zjistil, že tam prostě jsou 2 Čechy. A poté, co jsem jako se s nimi chtěl zkamarádit a to, tak jsem hrál bezďáka a jakože bylo to docela zajímavý. Prostě jsem tam skoro jako úplně nevím, jak to mám říct. Nikolas mi dal peníze, samozřejmě v Brookhavenu, jak jinak, to je jedno. A pak to začalo. Já jsem jako je požádal o friend, že bychom se kamarádili. Ono to zašlo až tak daleko, že jsme si řekli, jaký máme telefonní číslo, aby jsme si volali. Což teda jo, Nikolas mi ho napsal, já jsem mu zavolal a on mě pak přidal do hovoru, ve kterým byl i Mirek. A prostě jakože bylo to jako hodně dobrý. Krásně jako jsme se poznávali, jo, řekli jsme si, kolik nám bylo let. K mému překvapení nám bylo stejně v tu dobu. No a jakože v tu dobu mě hodně sralo, že prostě na hovorech, videích mám všude takový krásně jemný hlas a to mě nejvíc sere. Ale to je úplně jako jedno. Takže jako jsem si řekl, že s tím nic nedělám, ale pak teda už jeden z nich musel končit, nebo jsme museli všichni končit. Teď už ani sám nevím. A pak to vlastně začalo. Každý ten den jsme si aspoň jednou zavolali. Do té doby, dokud Nikolas už teda jako moc se nebavil se mnou a to. Ale na to, jakože Mirek se mnou začal bavit, jo. No jo. A tohle jakože byla ta první část o Nikolasovi. Jdeme na druhou část. Tak. Druhá část. Jak jinak, jakože, Mirek, jo. Mirek byl můj hodně dobrý kamarád. Můžu říct rovnou můj nejlepší kamarád. Prostě skoro každý den jsme si po škole volali, jo. To byly ty doby, ježiši, to byly doby, když jsem ještě neměl odpoledku. Už si na to vzpomínám. No to je to. Samozřejmě jako jsme si hodně volali, hráli jsme spolu nějaký hry a já mu nabízel, že by jakože mohl u mě jako mě navštívit, třeba na narozky, ale bohužel nemohl. A když třeba jsem ho pozval na nějaký slavnosti, tak samozřejmě taky nemohl. Ale možná mít další narozky, tak bude moc. Ale fakt jako nevím. Prostě jsme jako volali, o Vánocích jsme si volali, psali jsme si, občas jsme se pohádali, ale pak se to stalo. Začaly prázdniny v tomhletom roce 2025 a fakt jako to bylo šílený. Přestali jsme spolu volat, přestali jsme si psát. Mirek mě začal chvilinku ignorovat, protože byl pryč. A jakože to bylo docela jako těžký období, protože
plus posledních 20 dnů prázdnin, tak jsem si zavolal s Nikolasem a hrali jsme 99 nocí v lese. Ale pak to teda jako bylo a no, i s Nikolasem jsem se pak jako moc zrovna to nebylo moc šťastný období, protože v tu dobu jsem tak trošičku měl jako, nevím, špatný období. K tomu se mi blížila jakože fakt, k tomu se mi blížila už třída, no. Ty vole, můj bratránek 6. třída už, 2. stupeň. Ty vole. Jako mě prostě 5. třída, ježiši, co to, kur. Ale no, nakonec to bylo takový makový. A když si to tak vemu, tak s Mirkem jsme se hodně dobře bavili. Pak mi konečně zavolal, takže jsme volali. Pak mě zvali do hovoru, kde byl Nikolas a Mirek, ale já bohužel ten večer měl plány, takže jsem toho litoval. Pak teda jsme se zase s Mirkem zavolali a z ničeho nic slívil hovor, bez ničeho, aby mi řekl čau nebo tak. A no prostě do téhleté doby už spolu opět nevoláme, ale někdy se občas zahrajeme. No a teďka závěr. Tak, no, doufám, že se vám tohle video líbilo. Pač pokud jo, tak bych moc rád byl bych moc rád za jakože odběr, like. A jak víte, tak tam ta soutěž už skončila. Vyhlásil jsem vítěze, ale fakt mě mrzelo, že se jenom do toho zapojil prostě Trouba, můj jako bratránek. Tak mě to fakt jako hodně mrzí. Měl jste šanci vyhrát asi tak 50 kilogramový Burning Bat nebo je možná 60 kilogramový. K tomu strašně hodně drahý. A jakože, bože můj, vy vážně to nechcete? No to je jedno. Teďka teda jsme u závěru. Musím jako fakt říct, že Nikolas a Mirek jsou dobrý kamarádi. A jak asi víte, tak Nikolas teďka poslední dobou moc nenatáčel, ale to je kvůli to, může si jenom protože prostě odpočívá chvilku od toho natáčení a já bych si měl asi už taky odpočinout. Jenomže prostě mě pořád láká, jakože nesmím zklamat mý fanoušky a no, 61 odběratelů, to je jako dost a to si myslím, že hodně. Jako i v mém popisu jsem tam to změnil, jestli dáme 70 odběratelů. Ať pokud dáme 70 odběratelů do konce tohohle měsíce, budu fakt nadšenej. Tak jo. A myslím si, že jsme u konce teda